já jsem Šuvrýka a dneska tady máme další videjko, zase si dobře už nějakou smaky. Čusík. A dneska lidi, jak si můžete všimnout, tak se nacházíme v nějaký, nevím jestli to je nějaký dungeon, prostě smaky to minule našla, tak jsme na tom, jsme tam chtěli jít ještě minule na konci, ale já jsem dole našel strašně moc těch spamnerů, takže jsem říkal, no to uděláme až příště, takže jdem se na to rychle teďko kouknout a jdem to tam teda rychle prozkoumat. Těšíš se na to, Maky, viď? No jasný. Ty jsi šla ještě nahoru? Ne, já jsem tady. Mě takhle. Já jo. Jsem kopala. Juj, hele, zombík. No, kouknu se na to a určitě potom se ještě koukneme ještě nějaký questy a podobně, vždycky to znáte a... Juj, už tam slyším, jak to tam trošičku bouchá, zároveň zombíci tady teda chodí už teda... Vlaky házejí když tak do té vody a je to jednoduchý. Oh! Já pokusím se. On má nějaký armor. Dobře. No i nějaký lidi samozřejmě můžete hodit like. Co? Jo. No je to tady velký, fakt no. Právě proto jsem říkal, že to nemá smysl jako prohrávat. Jo. Yeah. No a máš torčky. Jo jo. Já ne, to píš. Pět jich mám. To bude zajímavý, no. Takže jdem se to lidi vrhnout a... A choď se mnou ale. Jo jo, hele, tady mám čestku. Já mám taky čestku. Dva chleba. Diamant, zlatý jabko a power 1. Já mám chleba. A právě jako přemýšlím, co se tady mám jako vyměnit. Bacha. Jo, pozor, to jsou zase ty zmetci. Dobrý. A to dobrý. Vypadává ze zombíků. Fakt. Jo, mě to vypadlo teďka ze zombíka. To takovýhle hnus si vyprávej ze zombíků, jo. Tak to je ta pěkný hnus, teda bych se přiznal. Velebnosti. Rozsvíť. Ano, je rozsvíceno. Dobrý. O, pozor, ten pavouk. A čestka. Jo. Spawner. Pozor, pavouk s kachnou na hlavě. Je mrtvej. Zničím to. Spawner je zničený. Dobrý. Jo, další pavouk. Tam je další spawner, počkej ho rychle zničím. Rychle. Dobrý, jo, pech pavouku se spavnul najednou na sakra. Musím se dávat prostě teďko pozor, jako tady nechcete lidi tady umřít, jako fakt v tomhle tom nechcete umřít, ale aspoň bude mít ten string zase, viď? Jo, to je fakt. Se teďko trošičku lagu tady před chvilkou. Tak, jabko a chleba jsem sebral, protože ho mám. Je, Maky, pozor, bubeník. Tak to je hustý. Drum zombie přímo se jmenuje. A spadla nám z něho headka, přímo zombícka. Jo, to mám taky. Tak, počkej, zkusí vzít. Jo, dobrý. Tady máme čestku, tam je gold, ok. A máme tady i steak. Silkworm egg. Co to je, Maky? To znáš ty, ne? Nějaký silkworm egg. To bych musela vidět, já nevím, co to je. Prostě vajíčko na nějakýho toho červa do těch... Jo, do těch stromů. To se možná potom bude hodit, podle mě. Jo, asi jo. Jinak kde seš? Jo, furt tady. Já furt na jednom místě, já mám nějaký magic bag. Oh, špagety nějaký, co to, sakra nevím, co to bylo. Okej. No, nechci to, fakt ne. Jako, musím říct, že to tady je docela velký, díky bohu je to tady teda osvětlený, aspoň tím tou lávou. A jo, hustý. Je, Maky, pozor, creeper. Hustý. Creeper. Pohodě, pavouk. Zetkou kočky! Já spadla do vody! Dobře. Chceš potnout? Ne, dobrý. Hele, tady je čestka. O, oh, super, na mý. Iron sword. Ironová helma, chceš helmu? Jo, já vlastně helmu nepotřebuji. Problém je teda to, že já už mám teda nemám torčky. Takže to je pěkně. Je tamhle spawner. Já jdu tady stranou, nechte mě bejt, prosím. Zkus najít ten, tady je blbý, že tady je všude iron. Zkus najít... Maky, pomoc! Kurňa! Proč jich je tady tolik? Do hajzlu! Tam nahoře, bacha, jsou... do prčic! Jsem ve vodě naštěstí. Já vím, co jo. Tam je. Olihně, lidi, jo? Olihně tam jsou. A ty nechcete, sakra podělaný pavouci zas! Pozor, Maky. Maky se tam staví. Mám tady irony, mám tady cooked chicken. To se možná celkem bude hodit, to se možná najím.
Teda zase na prd, že všechno vám dává po jednom HPčku skoro. To je strašně na prd. Ty vogo, já se lekla, dostala přímo mezi oči. Nekoukej se tady na toho, na... Jo, nekoukám. Nekoukám. hele, nemáš náhodou to, já... Já nemám uhlí. No, já taky ne. Ale dřevo mám, dřevo je tady i okolo, ale... Jo, no, já taky nemám právě uhlí. Hele, ale tak či tak si myslím, že ono to možná... Co je to tamhle vzadu? Nevím. Počkejte lidi, tak ale to... zajímá mě to. Já běžím. Je to nějaká voda. Aha, to je voda nic, nic víc. Nevím, co to je za vodu, ale... Je tady čestka, kterou jste nezničím. Myslím si, že Maki, tady asi nic moc jako nenajdem v tom. Okay. Takže asi se na to tady vykašlem. Půjdeme domů. A půjdeme domů. Protože doma. Vypadá to, že to je jenom takový ten klasický dungeon, který je jenom prostě jenom vygenerovaný, nic vlastně tady není. Okay. Což je velká škoda. Jinak můžete si všimnout, že máme teda konečně ty pejsky. Minule jsme si s Maki udělali. Jo jo. A ještě jsem tady prostě neuklidila. A nevadí. Máme, já mám krtka, Maki má pompa. Je to zvláštní jméno, já vím, v pohodě. Moje je krásný jméno. Moje je trošku zvláštní, jo. Jo, tvoje je vždycky divný. Nevím, k čemu ten kompas, k čemu ho použijem? Já ho vám sem, do dřeva. Nemám páru. A tu training stick si tam dala, jo? Jo, jo, to mi tam nech. Kají nechci ztratit. Jo, to zase chápu, no. XP si tam nedá, budu dávat, ty si vezmu hezky k sobě. Už mám 21. level, tyjo. Co? Já mám teprve 16. Co, jako čumem. Ty spawner shardy, ty hodíme kam? Někam do čestky, kterou... Dej se, kam chceš. Ne, dobře, hodím to tam. Ale budeš to pak uklízet. Ne. Jo. Ale, nebo ty spawnery tady taky hodím. Moji tady byly ty spawnery už dávno v té čestce, takže já už je no, se mnou hodím. No, tak to dej klidně sem, krása. No, paráda. Dobrý, takže co bychom reálně ještě mohli dneska krom tohohle dungeonu, co jsme teďko prohledali, mohli udělat? Kouknem se. Máme tady nějaký questíky, nebo něco takového, co bychom mohli udělat. Jinak lidi víme o tom, že máme dole furt stále toho draka. Bohužel nemáme furt na něj dostatek... věcí. Věcí, armoru, všeho možného. On je fakt jako dost silnej. A nechtěli bychom tam zase znova dole umřít. Myslím si, že by to bylo asi nejlepší, že bychom si udělali potom nějaký, já nevím, luk a takhle. A šli prostě na toho draka, šli ho zabít. Mhm. Aby jsme to nějak teda udělali. Já se ještě tak radši ještě kouknu. Tady mám, jsem vyhledával knihu. Kouknu, aha. Víš, kolik štípů tady možná jich je? No. Hodně. Dvě celý stránky tohle je. No. Máme zatím dva druhy. No. Jejich je fakt hodně. No, tak oni určitě budou zase ty šípy od těch, ježiš, já nevím, co to je, i když dostaneš vlastně takovou tu zelenou esenci z těch zombíků a tak. Jo. Tak určitě to budou zase tyhle ty jako poison a tak. Tak chceš nějaký takovýhle udělat? Protože no, to je celkem těžký a potřebuješ na to věci. Takže teďka ne. Já vím, že tý esence mám 5. To sice jo, ale ne, vendo. Ne, dobře. Tak... Na to je fakt celkem dlouho, já jsem se s tím starala fakt dlouho. Dobře, tak já tu esenci hodím tady k tomu drakovi. K tomu. Počkej. My vlastně máme tu Dragon Skull. Tak proč my neuděláme ten questík rovnou? Protože tou... potřebuješ... Bestiář. Tak si uděláme ten bestiář, nechceš udělat ten bestiář? No můžem, ale máš tam pak věci, na který nemáme. O. Kouknem na to, ale já bych možná jenom ten bestiář si tu knížku tak či tak mohli udělat. My vlastně, jo, si udělala tu lektern. Hmm. Manuskript potřebujeme. A to právě nemáme. Ten manuskript se dá získat, my ho potřebujeme tak či tak 7, aby jsme udělali ten quest. A to je z těch potřebuješ jich 10 kvůli knížce ještě. Hmm. A to získáš jenom z dungeonu. Já přemýšlím, ale jako z jakých dungeonů? Asi z jakýkoliv, to je maně z čestek, že jo? Je to možný, no. A nebo bychom mohli třeba ještě kouknout do nějakých těch, jo, dvače spát. Mohli bychom se jít kouknout na nějaký ty dungeony, co tady jsou kolem do kolečka. Já vím, můžem, že tady... ale udělám si torčky. Jo, to bychom mohli. Já vím, že vedle je tady nějaká taková ta věž, jsme viděli, no, to je viď? Hned vedle. Tu bychom se mohli kouknout na to, já jsem snad ani nikdy nebyl v nějaký takovýhletý týhletý věži, takže pro mě by to bylo celkem takový jako zajímavý. Mhm.
Takže... Můžem klíďo, dobře, nemám udej problém. Torčky, já si jaký udělám, možná si torčky. Dobře, mám jich 56. Ok, to je docela dost. By možná asi reálně stačilo. A potřebuju jídlo. Já jen přemýšlím, jo, tady máme taková... Já si musím dělat nějakou farmu. Jako na jídlo? Jo. No, to jsem právě zrovna říkal, že už máme právě minulé, jsem tady říkal, že bychom mohli si udělat jídlo, protože... Nebo jídlo, mohli bychom si udělat právě farmu, protože máme spoustu těch... těch semínek. Takže to by se celkem hodilo. Jo, mohli bychom, no. To bychom mohli dělat třeba příště. Dobře. Jo. Tak pak si vyber nějaký místo. Dobře. Jinak já už jsem připravená. Jo, já právě koukám, kde je teda ta věž. Tamhle koukám něco. Aha. V dálce. A nebo kde byla přesně ta věž tam na tom začátku, ale to už to jsem asi už nedostal, jo? To už je strašně daleko. Tam jako asi těžko, no. Jsi by šla do týhletý. To je taková jako nejblíž. Dobře. Zatím jako nemáš ani prostředky, s kterými by ses dostal někam dál. A rychlejš. Dobře. To. Tak jo, my tam dojdeme a hned jsme zpátky. Co pak? Je tam taková ta věžička s tím spawnerem, s těma modrejma těma blazama. Jo, tady ta. A je tady i nějaký baráček z briků. Aha. Hele, vajíčko to vezmu. Koukám, jo, briky tady vidím, no. Mám tady už slepičku nějakou. No, já jsem si to vzala jí vejce. Hele, pustil koberec. No, já jsem dole. Má tady cake, ten si ochutnej, ať aspoň máš to. Jo. A ono to jde dolů dát. Že budeme moci jít dolů, hele. Tady po mně útočí nějaká farmářská hůl. Farmářská hůl. Odpal. Proč má tolik HPček do ajzlu? Kurně, já mám málo HPček. Je diamantová. Ale jde jenom po tobě, všimu sis. Běž do hajzlu! Já tam s ní zavřu. Já si jíst, ale už bude mrtvá, je mrtvá a máme... Chceš farmařit? Jako vážně máš diamantovou hůl? No jasný. Ježdíš, nebo diamantovou motiku, boha. To snad není možný. Strašně důležitá věc. Právě no, tak jako... tý hře. Jako já razím... Ale tady nahoře to jde toho armoru. Ale tady máš taky dungeon. Jo jo, Maki tady toho armoru je. Jo. Oh, a docela se hodí jako celkem. No, gaťky tady máš. Máš tady dokonce enchantovanou knížku Projectile Projection. Holding 1, ani nevím, k čemu je holding, lidi to mám. Šmarad, co tamhle. Je, tam jsou krystaly. Je, tady je farma. Já na tebe tady počkám, jsem dole. Jo, jo, jdu dolů. Můžeš si vybrat 3 cesty, kudy chceš. Ježiš, tady to znám, tyhle ty dungeony. To znám, ono to... se to nejdřív rozvětvuje a pak jdeš ještě níž a ještě níž a ještě níž a čím jdeš níž, tak je to těžší. No jasný. Takže máme se na to těžit, lidi, jdeme dneska prohledávat tady nějaký dungeony. Torčky si dávají doprava. Jo, dobře, tak to tam dávej ty. Jednoduše, hodně je tady čestek. Jo. A spawnerů? A spawnerů ještě víc. Jo, třeba tady mám spawnery na skeletony. Já na poison pavouky. A mám tam dokonce nějakýho modrýho creepera, který jde instantně za mnou. Protože to je rocket creeper a chce mě odbouchnout. Já mám poison pavouky. Aha, odbouchnu. Já mám půl srdíčka, Maki, já zmizím. Já mizím, já mám půl srdíčka, tohle nemá smysl, boha, tady žít v tomhle tom. O, cookie. Svarm, co to je? Cookie si nechám, to máme na quest potom. Já mám taky svarm? Nějaký věci. Jaký tam máš svarm, nebo co to? Nevím, a tady máš spawner na něco. Jo, mě se teďko doplňují HPčka. Jinak, nevím, jestli jste to viděli, ale už od minule jsem to říkal u Maki ve videu, tak mám plus 4 srdíčka, což je super. A mě štvou, že ty spawnery nejdou do sebe dávat. K čemu je vlastně sbíráme? Já taky nevím, k čemu jsou, ale podle mě si potom budeš moci udělat svůj vlastní customizovaný spawner na něco. No, to je možný. Jinak, kam jsi šla? Jsem... Jo, Magic tam... Shibhon 5, nevím co ty to je. Tady pozor, tady je skeleton, dobrý, já jsem ho zabil. Ale co jsem dostala? Co to je? Shield? Oh, paráda, já mám taky shield, ale nějaký ten, já mám bonovej, ale to už mám hodně dlouho. O, dvě další cookiesky, ty beru. Maky, když budou cookiesky, tak je ber, jo. Dobře. Protože ty máme na quest.
Dobře. Pozor, zombák. Dobrý. Počkej, Rotten Flesh jsme získali, že máme 8 Rotten Fleshů a máme quest hotový. Jaj, Maki. Jupi! Jdem po nich asi, protože... Na ně ustupuj, jo, nestoj na místě pro jistotu. Dobrý, já zatím můžu být na místě. O, armor, konečně! Myslím si, že jsme právě ukradla Maki. Jo, děkuji. Protože... Sharpness 1, efficiency 1. Dobar. Já máš tady strenčku, jestli chceš. Ne, healing. Healing, ok. Když to otevřu. O, další ty, další semínka. Pumpkin seedy. Melounový seedy zase další mám. Hele, my máme vlastně baťohy, ne? Jo. A čím se otvírají? Pravím. O, a získal jsem orbek, mám tady dva emeraldy. Baťohy, pravím. No. Však takhle ho vezmeš do ruky, backpack a pravý. Jo, tak já ho tím pádem nemám. Já ho na zádech taky nemám, no ty máš na zádech, no. Protože mi se furt... jsem dostala music disk. Víš, mi se nechce furt, jako furt neustále dávat, jakože... si ho sundávat a nandávat, víš. Joha. A na music disk kašlem. Jo, promiň. A dík. Já bych si ráda totiž něco dala do toho. Pozor, je tady nějaká páčka. Jo, do toho jsem klikla. Jo, to jenom svítí, aha. Nevadí. No, nevadí. Vypadá to, že tady už to dál teda nevede, takže půjdeme teda zpátky. A půjdeme teda tou další cestou, ne? Jo. A nebo ještě můžeme jít sem, hele. Tady byly nějaký... Malý prděla tady je. Jo, tady byly dveře. O, tady je pec! Oh, čestek jak... dobře, tak nic, no. Já jsem myslel, že v těch českách něco bude, ale tady vůbec nic není. Ale jsou tady hopry. Nejsou tady bonsaity? Já se podívám, bonsai, nejdej bonsai hop. Hej, kam jsi šel? Pod. No tady byly dveře. Kdy jsi to přešla? Aha. A je tady kovadlina, jestli ji chcem. A další čestka, o, sharpness jedna, meč, ten beru. Ale tady v těch čestkách nic není. Jak jsem to říkal. Aha. Maky, ty mě neposloucháš. Víš, sorry. Hele, kovadlinu asi... máme nahoře tu obsidianovou, jak jsme dostali. Aha, a jestli chceš, tady máš hopry a... Furnensky. Asi ne. Dobře, tak jdem dál. Jdeme tady tím pádem dolů. Zase, nebo dolů ještě ne, dodat do těch dalších. O, tamhle zase ten, cake, ten si vezmu rád. Hezky se napapáme. Ty jsi celý snědla. Co je to tady? Ta karotka, tu si můžem vzít. A brambory, máme brambory nahoře? Hele, proč jsme si dělali torčky, když tady mám tři zadky torček? Jo, no, taky si říkám. Jinak, kdyby si chtěl kalhoty, tak jsou tady. No, mám jich hrozně moc. Tady jsou třeba k ničemu, to jsou možná lepší. Spawner pavouků. To není moc dobrý, ale jdu ti pomoct. Když taky si chceš, tak... se můžu o ně postarat, mám možná lepší meč teďko. Dobrý, rozsvítíme si. A jdu to zničit. Budu mít rychlejc. OK. Nic. Nic moc, viď? Nic než moc. V tom případě, jo, ty jdeš teďko tudy, tak já jdu o druhou stranu, jo. To mě tady necháš? Jo, když tak zařvi. Prostě to, jo, skeletoni, super! Takový to tvoje klasický zařvání a já budu vědět, že se něco děje. No nic to nejde, mám, takže jdu za tebou. Vystřel. Vystřel. Hej, vystřel. Já budu mít zničený ten. Museli se zrovna spawnout? Ale buď ráda. Jako, je tady docela dost, to bude. Ale můžeš mi říct, co to je to malý, co tě furt zapaluje? Nevím, co mě zapaluje, podle mě spíš on po nás hodil nějaký... Jo, tady to vidíš dole, aha. Dobrý, zničil jsem to. To jsem reálně nevěděl, že to je něco takovýho je. Krumpáč, bereš ho? Jo, já totiž už nemám. Dobře. Tak jo, teď to vlastně nějaký všechno, takže ještě poslední jedna strana. A tam už nemusíš, Maky, tam nic není. Poslední jedna strana tady. A pokud se nedostaneme dolů, tak můžeme maximálně se prokopat, jestli chceš.
Nebo můžeme třeba někdy příště, jako ještě, jo? No, jasně. V nějakým, jako, že řekneme si, no dneska půjdeme. Ne, tady půjdeme. To máš dolů. Jo, jde to tady dolů, jde to tady. Tak to pak. Ok. Oj, počkej. Ok, máme tady ravin. Dobře. Jo, u nás to je taky. Já vím, to jsi říkala nějak, no. Hele, teď to končí. Ok, tak jdeme asi dolů. Sulfur, ok, no jdem se teda kouknu ještě dolů, no. To vlastně je vlastně jaký pokračování jako level 2 tohleto, jakoby, no. Tak když to zvládnem, tak je potom jako další zase pokračování, no. Že tam, myslím, že už tam byl i nether v tom, jakoby zapojený, že to je udělaný do netheru. Hustý. Což je hustý. Hele, čestka, je tady armor, chleba, potion of healing, ten beru. Bacha, je tady upír. Takže tady dokonce zapojili do toho i upíry. Ne, ten byl dole. Jo, tak. A tady to jde rovnou taky dolů. Počkej, Maki, počkej. Tady je knihovna. Jo, taky jsem si všimla. Potřebujeme knížky, teďko ne, veď. Myslím si, že tady je i drak. Jako vážně? Jo. Dobře. Počkej, co? A jo. Tady si dole něco spawnuje. Co tak vidím? To si děláš legraci ze mě, ne? Proč? No jakože, jak to, že tady je drak, boha? Jde omylem. Myslíš? Jo, ale nevím, kde bude. No jestli to bude holka, tak by to mohlo být hodně dobrý. A nebo to bude, ne, víš, co to bude? No, drak? To bude ten náš drak. Protože to kousek od nás, že? Ne, není to ten drak, není to osvícený. Oh. A je tam tma jak v No, aspoň lidi vidíte důvod, proč jsme s Maky to tam minule osvětlovali, protože tady není vidět ani prd. Proč jsme si dávali game mode na to, aby jsme prostě viděli tam. Vidím to následovně, dáme si game mode a... Osvětlíme to aspoň. A osvětlíme Mě to. Mě strašně zajímá vždycky, jak ty draci vypadají. Jo, přesně. Takže dáme mode. Jedna, omluváme se lidi za to, že tohoto tady děláme, ale prostě fakt jako ne... Jelikož je tady nějaký mod, který... Jo, tak on tady drak nebude. Je tady. A není už mrtvej? Ne. On spí, viď? Jo, on spí. Ukáž, je to holka? Je to čtyřka a je to chlap. Tak super, máme no. Samý chlapy. A je to navíc ještě čtyřka, takže s ní ani... Z toho vlastně není to vajíco, i tak či tak, ne? Není, no. Tak to je velká škoda. Ale zombík umírá, chudák. Teda zombík, upír. A taky je červený. Jo. No, vidíš? Kdyby to byla tam ta holka, tak by mohl mít někoho malýho. No, velká škoda pro vás. Ale hezký. Velká škoda, takových věcí tady, boha. Neber nic. Já neberu nic, ale jakože spíš takových čestek, takových, takhle to myslím. No jasný. Ty kráso, jako to je hodně hustý. Krásná, no. Nebo krásnej vlastně. No, já to vidím na to, že asi si tady dáme, jo pozor, že tady nějaký poison pavouk. No, to jsou ty pavouci. Dáme si tady nějaký waypoint nebo něco takovýho, aby jsme viděli o tom, že tady je další drak. Já si tam dáme se tím game out 0. Instantně jsem dostal poison a nevím proč. Protože tam je ten pavouk. No, já, on u mě nebyl. Aha. Já jdu k tobě taky, o tom je to jako divný, víš? A dokonce mám i, jo, já když jsem tam, tak to dostávám instantně. A jo. To není moc dobrý tohleto. Půjdem pryč. Já furt dostávám, já mám... Já už ne. Já mám, jsem měl i mor, mi to udávalo, že jsem měl poison a zároveň i mor. Proč mám sakra mor v Minecraftu, lidi? Pomoc. Takže to je jako velmi zvláštní, dobře. Já teďka jsem... už v pohodě. Jo jo. Už to vypadá být v klidu. Takže... Chceš jít tam dolů? Jo, a bacha, pavouci. Já už to mám znova, protože jsou tady poison pavouci. Tak to z těch pavouků, no. Zmetci, krásu, zmetci. No, já... Už to mám jako fakt pěkný, jo. Ježišmarja, teďka jdou ty skeletoni po sobě. Hele, Maki, radši běž o tam tuď. To nemá smysl. No, dobře. Já mám třeba zase dvě HPčka, to jsem tam ještě ani nevlas, jo. Což jako je zvláštní, mě jako nic nehytlo a stejně prostě mám tak málo HPček. Já mám jeden a půl. Jo. Jinak tady můžeme zničit spavner, nevím na co to je spavner, dobře.
Slyšel jsem dráčka. Na, drak se už probudil, bacha, skeleton, chcípá! Spavner další, ničím. Má kudličku takovou malou. Drak se probudil, no. No. Ten emerald bych tady mohla čorvnout. Já ti si ho můžu vzít k sobě, já mám dva už. Já mám stonovej, já bych to zničila. Jo, dobrý, já jsem to zničil. Tak jo, tak můžeme jít buď to ještě níž, Maky. Ne, tady čestka. Ale nic. Myslím si, že spíš asi už asi dneska asi ne. Dneska právě už asi ne. Takže maximálně, že bychom se jim koukli ještě do těch druhých částí, abychom zkoukli ty čestky, co tam jsou. Ale co tak vím ze zkušenosti, ale tak většinou, co je tamhleto? Většinou se tam nacházejí už jenom jedny a ty samé věci, no. Nevím, co to máš. Ukaž. A jo, počkej, to nevím. Jo, to ber. To se hodí, jukebox. Tady máme pána s tím, s želvou na hlavě. Pozor, Maky, jde tam spider. Vážně budeš hrát? No jasný. Hraju ti do boje. Ježiši Kriste. A další torčky. Hele, aspoň jak jsme si stěžovali, že nemáme žádný torčky, tak teď jich máme. Ale máš tady novej ten. Co? O, oh, Black Shield, ten je docela hezký. Samozřejmě musím potom jenom kouknout na to, že jaký je rozdíl mezi Black Shieldem a tím, co mám já. O, a poťák na strenčku, tak to je dobrý. Jo, to už jsem si jenom vzala. To já si určitě vezmu. O, já jsem dostala nějakou lahvičku se srdíčkem. Dostala jsem srdíčko. Teda, ne jako navíc, ale srdíčko, jakože to. No. Dobře, no já už jsem tajně začínal žárlit na to, že už máš víc srdíček jak já. Vždyť já mám furt těch 10. Já vím. Musíš začít víc Maky jíst různých jiných jídel. Abys měla prostě jiný ty věci, no. No jo. Víc hapeček, no. Musíme tě udělat silnější. Musíme tě vykrmit, chápu. Jo, to taky. Nejlépe. Dobrý, takže to je asi všechno, takže vezmeme asi jukebox a jdeme nahoru. Ne, neber ho. Proč ne? A proč jo? Proč ne? Já se poslouchat nebudu. Kdy jsi to tam zahrála? Ano, ale to bylo... Hele, tady je neviditelný mečík. Tak si ho vem. On je to jako zombík neviditelný, chápeš mě? Já vím. Právě jako, že zabíhal, vem si ho. A on utek. Před tebou? On se tě bojí, vidíš? Nedivím se mu. Tak tam nejdem. Co teď? Ty jsi šel nahoru nebo kam? Já ještě tady bojuju se skeletonama. Aha. Chci ještě jenom poslední část tady prohlídnout, dobrý. Prosím, nespavně nic dalšího, dobrý. Ještě mám poslední čestku a... O, dobře, lepší sekerka, tohoto dobře, se vezmu. Dobře, tak já jdu nahoru. Jo. A vlastně to je asi tak všechno. Tak já taky, já mám lomeno home, dobře. Asi. Bude to taky asi nejjednodušší. No a dneska jsme si teda prošli nějaký ten dungeon, trošičku. Tady trošku osvětlem. Někdy v budoucnu si ho prohlídneme víc, až budeme mít lepší věci. Protože... nějaký třeba lepší armory a podobně, protože tam potom fakt, jak je to níž a níž, tak tam je to fakt potom dost těžký. Věřím, vím o tom, že to je dost těžký, protože tam jsou právě jakoby v tom nédru a jsou tam i blazové všechno, no. Je to zajímavý, tady ten lektrn, ty hustý, jak to můžete dát potom tu knížku a takhle. OK, a počkej, a já mám nějaký spellbook? No vidíš? Ani nevím. Ukaž to. Jo, aha, to vlastně vím, to vím, že... Jo, jednou... spellbook mám taky, ale to už tady máme třikrát dokonce. Dobře, tak já to tam taky dám. Vím, že se Simonem potom jsme to tehdy dělali, že si vlastně můžeme potom naučit kouzla. Mm-hmm. Ale myslím si, že musíme být proto wizard, pokud se neměl nějakou kouzelnickou hulku, teď já reálně nevím. Dobře. Dobrý, takže tak to bylo asi dneska všechno lidi a doufám, že se veliko líbilo, pokud dáte like a my se uvidíme příště u Maky na kanále v padek. Tak jo, mějte se, čus. Čus. I run away.